Tak tady je dobrý. Hele, tak musíme dát loď na vodu, ať má co točit. Teď mu to schodíš a je to. Jede. Přijedu, Labe. Jo, tam moc ne. Tady bývá to rákosí. Zatáčky tak to rychle nejede, jo? Ono jako má ten odpor, ale když jede rovně, tak to pak se rozjede. Jasné. Dále ještě výkonnější baterky do toho, že pak jo, se může to. Ona pak jede hezky. Jo, jo. Takže jezdí po zimě. Je to vyzkoušený. Jedna fobia jako na skříně. Vždycky dobíjí baterky, aby nebyly úplně vybitý, že? Tak vždycky je občas.